Teď na první utkání nastoupí Frodl a mimo zůstanou vlastně tři centři momentálně, to znamená Kondelík, Kodítek a Jirka Černoch. Takže 8 beků, 12 a 4 lajny útočí. Ano, ano. Tak já věřím, že samozřejmě fanoušci nás podpoří, protože si myslím, že je super, že tady mají možnost vidět mezinárodní utkání a blíží se mistrovství světa, určitě ta atmosféra postupem času se bude hodně koncentrovat na mistrovství, to, jak budeme hrát a Varáci vždycky uměli fandit, takže věřím, že to bude i v tomto případě. Tak já si myslím, že určitě je dobře, že máme kvalitní soupeře a na druhou stranu ta příprava teď začíná, takže my potřebujeme opravdu se soustředit na naší hru, to, jak budeme hrát, jakým způsobem zvládneme prostě systém hry, jak budou hráči reagovat na pokyny a to je pro nás prioritní.